Takže hoj, já vás vítám u 34. dílu ze hry Farming Simulator 2017. A v minulém díle jsme sbírali trávu vlastně a nakupovali jsme prasata s krávama. Prasata a krávy. A trošku jsem, já jsem vlastně posouval čas. Nedívte se, že tam je všude produktivita na nule, protože to je vždycky, když se restartuje hra, ale tak to už víme. Posouval jsem trošku čas, proto mají zase ubyto trošku. Jo. Takže to musím doplnit, no a takže tak, dějte, jak se rozmnožili, už 62. Koupil jsem jich 50, jo. Takže tak, v dnešním díle se teda vrhneme na sklizeň, jak už jste určitě z názvu videa poznali. Budeme sklízet řepku, protože jsem myslel jako první, takže se budeme držet i to z jakoby plánu na sklízení. Jenom to musím se tam doklikat. Ano, už tu jsou. Vzal jsem si na odvoz tady sedmerko a krampečko. A kombajn máme, tamhle dole je kombajn, takže já si tam doběhnu. Tak. Objel jsem si to zatím. To už bude skoro plnej. Objel jsem si to zatím a teď to jdu po druhý očividně, takže akorát aspoň se to stihne na to video, že? Tak. Jinak kdo nevíte, tak je to Lexion 750. Je to trošku větší na ty anglické vjezdy a celkové cesty, políčka, je to trošku větší kombajn, no. Takže asi v Anglii moc nepoužívají Lexiony tady velký. Jako určitě jo, ale někde jde víc místa, no, už je to plný. Sakra. Říkám, tady jsem měl problém projet, že jo, takže proto jsem radši nechal ještě tady, co jsem si tak a jel jsem tak, jo, takže to je trošku jako hardcore, tady někde projet, takže to je zajímavý. Další věc, takže to vynáší jako prase ta řepka, tohle to už je myslím, druhý, ne, to je furt první. Kombajn má kapacitu 10 000, jo? Můžete si všimnout, že tam mám 20 000, takže už dva, tohle je třetí kombajn, co jdu vysypat, takže 30 000. Jenom tady ze dvou uvratí, jo? Což je neskutečný. Kde mám ještě řepku danou, jen tak jako pro info, na co se můžu těšit, 15. Ne, to bude, ale tak jako, není to, je to dobře. Aspoň budeme mít co prodávat a budou prachy. Jo, teďko mám zase jen 270 tisíc, když jsem kupoval ty krávy, prasata. Určitě budu chtít ještě dokoupit třeba ovce ještě na stovku. Ať trošku valí ta vlna. A co se týče krav, tak to ještě nevím. Ale co budu kupovat určitě, na co se mi prachy hodí, tak bude čelní nakladač, nebo prostě manipulátor na farmu a budu kupovat pravděpodobně, kde to je, teleskop, no, respektive. Nebudu kupovat maniťák, a to je takový moc mainstream, to kupuje každý a koupím si tady New Hollanda. No, když se kouknete, tak 143 koní, až to srovnáte, tak to je 141, takže to je úplně stejný, jo. Co to je, sakra, tady letí letadlo, nebo co jsem říkal, vydunění. Nebo jede bagr nebo něco, tyjo. U nás tady pořád kupuju tu silnici. Takže budu kupovat to. A jinak se omlouvám za to, že tady budu frkat, možná i kejchat, protože teďkom chodím na brigádu a pracuju tam ve dvou stupních, jo. Pak vyleze člověk ven. A nevím, je to rovně zhruba. Asi jo, to je asi úplně jedno. No počkej, já si to můžu střihnout podle tamto. Pracuji ve dvou stupních, takže je tam trošku zima, no. Jo, je to podle toho. Takže potom vylezu ven a proto jsem nachcípen, takže budu, mám lehkou rýmu, nebo prostě mám rýmu lehce. Takže tady budu možná kejchat, možná jakoby smrkat, popotahovat, jo, to budou zvuky. No, třeba teď. Ale já se za chvilku smrkám asi. No, uvidíme. To já jsem si, nebo to asi nechcete vědět. Nicméně,
sedu smykat. Tak jsem tu zpět. Mohli jste si všimnout, že ten kombajn popojil docela dost dobrý kousek, no. Ještě jedna věc, na kterou jsem si vzpomenul, budu muset možná za chvilku odběhnout, protože mi má DPDčku, nebo jak to je DPDčku, nevím, poštovní nebo doručovací služba mi má, nebo mě ne, ale má doručit zásilku, takže to budu muset jít možná vyzvednout, protože jsem dneska doma sám. Takže tak, to je jedno. Takže se možná za chvilku, nebo za chvilku, prostě až kdyby jenom zazvonil na zvonek, tak jdu. Jednoduše řečeno. Tak. Jo, tak a ještě k té práci, jakož říkám, chodím do práce, chodím na 8 hodinový směny. Takže na to natáčení není moc času, přece jenom, vemte si to. Jdu do práce, přijdu. Chvilku jsem na kompu, jdu spát. Spím, ráno mám nějaký 4 hoďky, no 5 hodinek času a jdu do práce, jo, takže no takhle počítám teďka odpolední, jo, jakoby prostě jdu do práce na 1 hodinu, 13.00, musím být už na place, takže tak o 12:30 vyrážím a tam jsem do 9, že jo, 8 hodinová šichta od 1 do 9, než se dostanu domů je půl desátý, než se umeju, najím je 10, no jsem do 11 na kompu, hodinku a jdu spát. Stávám v 8, mám 5 hodin volného času na cokoliv, co potřebuju. Takže moc toho času není. Ale zrovna dneska je čtvrtek vlastně. A takže mám teďka, musím říct ještě noc, že 10 ráno, tady není ICčko nebo co. Je 10 hodin ráno. Takže za 2,5 hoďky jdu na šichtu, no, takže tak. Nicméně už je zase plný kombajn. Skoro. Takže tak. A kdybyste se ptali, proč chodím do práce, tak sakra, proč bych nechodil, že jo? Nebo takhle, je to brigáda, no, takže peníze na listopad, kdy vyjdou skvělý hry, se hodí. Ne, ale teďkom dělám řidičák, takže prachy půjdou na to, no, nejspíš. Takže tak, jak celkově prachy se vždycky hodí, takže proč se vále doma a zevlit, když můžu pracovat a vydělat si peníze. Tak. To už bude vlastně plný, takže to nebudu odvážet až pak. Tak, chtěl bych to možná stihnout celý to pole, to by možná šlo, protože ono není až tak velký, schválně jsem ho vybral. Jo, nejmenší třepkou, co tady je, z těch tří. Abych ho stihl v celém, abych ho stihl celý v jednom videu. Takže tak, já můžu si rožnout světla, nebo bude to ještě horší, možná bude, no, takže to vypnu asi. Pardon, já se fakt omlouvám za to kašlání, ale já jsem teďkom taková ta takový to lehký nachlazení, no. Tak. Jak mám tady teplý kafe? Opět. Paráda. Jo, ještě jednu novinu mám. Teď už to je chvilka, co jsem to dával na Facebook a ještě než tohle video vyjde, no tak to bude tak týden asi. Takže zhruba před týdnem jsem získal, nebo vy jste mi pomohli získat hranici 1000 odběratelů. To je neskutečné. Já jsem si, jako když jsem začínal kdysi, měl jsem jich třeba 50 odběratelů, tak jsem vůbec nevěřil, že to někdy dám, a jestli jo, takže to bude sakra trvat. A ani ne, moc to netrvalo. Teďka, jak už vlastně je těch odběratelů víc a víc, tak to mi přijde, že to jde čím dál rychleji, že třeba denně jich je 5, za den 5 odběratelů a prostě stoupá to furt, no. Takže moc děkuju za to. Úplně nevím, jaký bych chtěl udělat nějaký speciál, nebo jestli mám vůbec dělat speciál, nevím, napište mi komentář, jestli mám dělat speciál, a když jo, tak jaký. Že mě třeba vůbec nic nenapadá, jo. Já vůbec nevím, co bych měl
udělat za speciál. Jo, takže jako to je trošku těžší na vymyšlení. Nebo není to těžký, dá se udělat všelijaká blbost, ale zase když už tak, aby to za něco stálo, ne, že někam půjdu, udělám bordel a půjdu zase pryč, jo, nebo něco takového, to jako fakt ne. Jo, takže tak, no. Uvidíme. Zkusím něco vymyslet a ještě tak mi zkušte pomoct vy. Takže tak. No. Dobře, dobře. My máme už tak třetinu pole, možná čtvrtinu pole za sebou. A máme plný traktor, takže to budu muset za chvilku odvíst. No a... Ale je tu problém. Já jsem vlastně... moment, já ještě zastavím na chvilku, ale na něco se potřebuji podívat. Já si nejsem, kde to je sakra, tady. Já si totiž nejsem jistý, jestli k tomuhle klasu, co máme, je lišta na kukuřici. Já myslím si, že ne. No, tady to nebere. Nebere. Nebere, nebere. Toto je, jo. Ale je? Je tady, no tak super, kolik to má metrů? 6, no. To je ta klasická k tomu. Tadle taky 6, ale vypadá líp. Dobře, tak jo. Tak máme lištu na kukuřici. Já jsem přemýšlel, že bych příští sklizeň dal slunečnici, protože když se koukneme... Ne, počkej, ne slunečnici. Kukuřici potřebuju. Jo. Dal kukuřici na zrno, protože jednak nemám ve skladě žádnou a druhá prasata to potřebujou na krmení, že jo. Takže tak. A když se schválně kouknu, kde máme kukuřici, kukuřice je oranžová, takže máme 16, 14 a 7. Takže bych, nevím, třeba sedmičku dal na zrno, to máme kousek vozit, a pak tady to je blíž k BGAčku, to je asi, no, sedmička je blíž teda. No. Tak, nebo 14 dát na zrno, co? To je pokušení. Protože jako ty siláže máme teďka dost a nevíc, když budu dělat ze slámy a občas nějaký ty senáže, takže to siláž se nebojím, jo. A na druhou stranu se mi nechce zase 14 dělat na kukuřici, vím, že jsem sem blbej, že jsem si to tam dal znova, ale... Tak to prostě... Nic, nebudem z toho dělat to, vědu, prostě uděláme 14 dáme na zrno a ty zbylý dvě dáme na siláž, protože... Ať ty kukuřice zrnovky máme co nejvíc, nebo ať toho prostě máme na další dobu pro ty prasata, oni toho zežerou. Takže jo, v příštím díle se dáme do kukuřice, na zrno teda, tady s kombajnem, koupím si ještě tu lištu. No a to zas bude poděl, ty vole. To je strašně velký poděl, to zas budu se hrát za kamerou jak děs. Tak doufám, že se tady teďka vytočím, že jsem si tady tak nádherně pleskl ten podval. Až k tomu rožinu, jak tam vidím. Oh. Tak chytl jsem na zadkem. Sakra, debilní natáčecí ty vole. Osy, nebo prostě jakože... Nápravy. No jasně, teď to nejde ani dozadu, vole, dobrý. Škup a je to. A jdem. Dobrý. A to pak asi posunu o kousek ten podval, ať to tady... můžu hezky vytáčet. Tak. Hop, hop, hop. No, jinak ve hře je ráno 7:30, takže ještě taky docela mi přijde šero, není to úplně poledne, takže tak. No a ještě jedna věc, to jsem teďka jsem asi předevčírem nebo kdy, jen tak z nostalgie si zapl Farming Simulator 13, abych si zajezdil se Zetorem. A jako, fakt pecka, to Amerko. Nedivím se, že spousta lidí přechází zpátky na autosave. Nepřichází na autosave, přichází zpátky na 13, protože to je fakt libec, ta hra. S tím Amerikem, Zetor, hezky, 72. A už si jede člověk, to je fakt, ty vole, boží. Já vím, v 15 to bylo taky, že jo, jako jsem se, prostě Zetory a tak, tady už to je taky v 17 od Nevšováka, ale prostě bez toho Amerika to není ono, no, co si budeme povídat, si říká, kdo chce, co chce. Amerko je Amerko.
Pro Rejpaly. Jo, vím, že v sedmnáctkách je MR-ko, sakra, to jsem tu lištu. Teda ten oj od lišty, tak jako to, no to je jedno. Vím, v sedmnáctkách je taky MR-ko, ale neskoušel jsem ho, takže nevím. Takže ho nebudu i nějak ani komentovat. Co je zase, o co se to seklo? Voplotek, ježiši. Tak, jsem zpět, zase jsem smrkal, takže jsem to posunul, i když jsem se moc nevysmrkal. A říkám, to vás asi nezajímá. Úplně tak, teď to zdechnem a jdeme zpátky do kombajnu. Tak, vůbec teď nevím, kde jsem přestal, protože jsem nějaký. Mi to zaskočilo, nebo ne zaskočilo, ale prostě. Si nespomínám, jo, že jsem se dal na šprajci do vězdu. A byli a skončili jsme u Amerika. Takže tak. Takže jako možná bych někdy udělal zase video z 13, jo, neslibuju ani ne to jako. Neříkám, že ne. No, bylo by to super, jo, s těma modama. Takže tak. Tak, pak taky někdy řepu ty brambory, no je toho dost na sklízení, asi nebudu točit úplně všechny pole, co budu sklízet, prostě si budu sklízet za kamerou a vždycky jakoby v dalším díle, co tak dám vědět, co se stalo a úplně, tak dáme si nějaký vnitřní pohled, teď to je trošku záživnější. Chtěl by to větší FOVičko, vím, že tady jde nastavit, ale já nevím, jak se to dělá a navíc se s tím ani nechci moc štvát. Takže tak, no, když máme GPSku, tak to ani nepotřebujeme. Tak, nečka, můžu schovat rouru, že? Tak, mis. Potvoro. No. Jinak tenhle ten kombajn je fakt pecka, jako tady ten klasík. Lexionek, ten je fakt, fakt peckovej. Ani nikdo ho dělal. Ani nevím, od čí je to model. Ale rozhodně to není ten od Agrostroje, ani ten od, nevím, jak se jmenuje ta druhá expo, jak se nastrali na sebe. Jak se rozdělili. Takže není to ani Jirův, ani těch druhých šulinů. Nevím vůbec, kdo to dělá, dělá to myslím, nevím kdo. Jo, takže fakt nevím. A je mi to upřímně jedno a jsem rád jenom, že ho můžu mít veřejně ke stažení jen na LS novinkách. A mám tu poslední verzi, co vyšla. V názvu je, myslím, Stage 4. Takže tak. To budu muset znovu vysmrkat, to je strašné. Jo, takže tak. Takže si ho můžete klidně najít na LS novinkách, je tam v sekci kombajny klas. Tak jo. Já ty právě mám v modech víc, takže jsem tam měl i více lišt, ale jsou k ním ty lišty jsou k němu tyhle, ty počkej, tyhle z ty čtyři. Tyhle z ty čtyři jsou k němu a tahle z tam myslím taky je u toho. No, já mám myslím tuhle koupenou, ne, jo mám hele, tady garáž 1050, když se kouknu na lištu, pokud to tam bude vidět. Jo, viděli jste Vario 1050, někde tam, tady bude zase nějaká mezera. Tady, to je hezky vidět, prostě je tam Vario 1050. No, snad to vidíte, když ne, tak mi věřte prostě. Prostě to tam je. Tak, další smrkání za mnou. A to je strašný. Tekutá rýma je fakt, vole, strašný. Nicméně pole je skoro hotový, ještě tak aj, tady vlevo dvětí a tady tak čtyři vpravo. Z mýho pohledu teďka jak si. Ale jsme plný, takže to jedu vysypat. No ne, úplně plný, ale 92%. Tak, to bude řepky, jejejej. Schválně, až se to vysype. Kde to je? A, tady. 204 tisíc, no. To je dost. Vidíte, kukuřice na zrno nula. A jako, kde se skladuje brambor a řepa? Prosím vás, napište mi to někdo. A hlavně, kde se, jako vykupuje se to tady, no, ale kde je sklad? Nebo jestli tady vůbec ten sklad je? Kdo víte? Kdo jste hrál tuhle mapu, tak mi to prosím napište. Já nevím za boha, kde ten sklad je. Jo?
Na farmě asi určitě ne, protože tam jsem to prolezl a není tam nikde nic. Pokud se to teda nesype přímo do sila, to jsem teda fakt neskoušel, ale logicky. Logicky asi ne. Jo, protože co by ten šnek, který pak sype to obilí do vleku, co by to s tím udělalo? Kaši by se to udělalo, bramborovou, vole. Jo, takže si asi někde najdu, jestli nebudu chtít úplně všechno prodat, což asi nebudu, takže si potom najdu někde místo na farmě, kde se jako může sypat a vysypu to, udělám si tam prostě hromadu a budu to sypat tam, protože co jiného, co kde jinde, jo. Nebo když jako mi najdete ten sklad, tak budu jedině rád. Ale teď to asi bylo myšlený tak, že prostě když jdu udělat hromady, takže si mám prostě tu hromadu někde udělat. Ani nevím přesně, jak je to na základní mapě udělaný, tam to bude asi taky, tam to bude dělat prostě, že si máme udělat hromadu, kde chceme. No, takže to udělám asi tady taky tak, nebo to prostě naskladním někam. Já vím, kam to naskladním, tam jak jsem parkoval teďka Lexiona, tak tam na tu louku si udělám dvě hromady, ať to tam může klidně bejt. Vlastně jakoby u ovcí, no. Nebo ještě kouknu po té farmě, kde by to šlo a udělám to. Tak. No. Říkám, musím našetřit trošku peněz, abych mohl koupit si tu techniku na tu farmu. Říkám, ten manipulák, nebo teleskop respektive. A ještě bych k tomu chtěl koupit tu rozbalovačku na balíky, nebo jak se to jmenuje. Kde to je tady zvířata, tohle bych chtěl koupit na ty balíky. No jasně. Ale nebo takhle, ne přímo tohle, ale možná toho Silokinga, ten by možná stačil. Protože potřebuji ty balíky rozdělávat, abych je mohl použít jakože trávu a takhle, no, takže tak. No to se ještě, to uvidím ještě, jak to bude. Tak. No koukám, se blížíme k hranici půl hodiny. Nebo ne, ještě chvilku ne, ale. Takže my možná ani nestihneme udělat celý to pole. Zajímavý. Dělám co stihnu, zbytek, tady mi zbyde jenom kousek si myslím stejně, takže zbytek si udělám za kamerou. Nebo ještě než vypnu hru teďka, než budu renderovat spíš. Já to dělám tak, že když natáčím a něco mi zbyde, je to větší kus, třeba jen půl pole, tak to uložím, vypnu hru, jdu to vyrenderovat a pak zapínám hru a jdu to dodělat nebo jdu hrát, prostě budu hrát něco jiného prostě, jo, takhle. A pak se k tomu vrátím třeba jen večer, nebo když prostě mám chuť na farmingy, tak to jdu dělat. A když mi zbyde fakt třeba jenom řádek, nebo dva, nebo prostě fakt kousíček, tak jenom uložím hru, dodělám to, uložím znova, vypnu a jdu renderovat, jo, takže tak. Takže tady to asi vypadá, takže to asi dodělám hnedka. Tak. Jo, my jsme plní, aha. To mi taky mohli jste říct dříve. Tak. Mám takový nápad menší. Musím to dát na 10 a zároveň. Takže bych to trefil. Já dám 9 a jeden dopředu. Kaš. Jo. To by šlo. A jdem. Takhle se to dělá. O, tak to jsem docela vymák. A ne, že ne. Hohoho. Jo, follow me. To je zlaté. Lidi, dost často se mi tam ptáte. jak se ovládá Follow Me,
Řeknu vám to. nebo teď už to nestínu v tomhle videu, protože to je docela nadlouho, nebo prostě jo. Nebo ne nadlouho, ale chtěl by to prostě delší dobu. Takže vám to řeknu buď v příštím díle, anebo si sami napište do YouTube Farming Simulator Follow Me tutorial. A tam je takových videí, který vám to vysvětlej, že se mě nebudete muset ptát, jo? Takže to udělejte a ušetříte sobě čas, mně čas, jo, že nemusíte čekat, až vám odpovím, a jste jak vám odpovím, abyste se koukli na YouTube. Takže tak. Jo. Udělejte to, prosím. Takže tak. No já už to tady stejně vypnu. Třeba tady. Protože nechci, aby mi zasahoval do jízdy mojí. Počkej, zhodni tu lištu šuli, ne. Tak, jak to tady vychází, to už asi nemá cenu ani jezdit na GPS, já to prostě omlím tady ze spoda na boardbooka, šikmo nahoru. Už ji můžu vypnout. Tak. Takže jo, to bylo pro tohle video zhruba všechno, pokud se vám video líbilo, můžete ohnotit lajkem, pokud ještě máte, můžete si dát odběr, tě nás tady čím dál víc, přece jenom jsme překonali hranití 1000 odběratelů, což je fajn, jsem za to skutečně rád. Napište mi nějaký komentář, napište mi odpověď na ten speciál, jestli byste chtěli nějaký, a jestli tady jsou ty brambory. Pokud jsem ještě na něco zapomněl, co jsem se vás chtěl zeptat v komentech, tak mi na to určitě taky odpovězte. A když si budete dávat ten odběr, noví lidé, tak vpravo dole, nebo prostě vpravo u toho tlačítka, myslím, nebo prostě u toho tlačítka je ikonka zvonku, na to, když si kliknete. Tam si zaškrknete něco ve smyslu dostávat upozornění, tak budete nejvíc v obraze o tom, kdy to vydám to video, protože se vám hnedka objeví na titulní stránce YouTube. A jinak taky ještě v popisku videa je Facebooková fanpage, kde sdílím všechny videa, když tam dáte like, tak tam budete nejvíc v obraze o tom, co a jak vydávám. Funguje to stejně jako ta ikona zvonečku, protože na Facebooku je každej. Jak mapa je Chillington, je to v popisku videa. Abyste se mě furt nemuseli ptát, takže to můžete sami přečíst. Takže jo, to bude pro tohle video asi všechno, já se s vámi loučím a u příštího dílu, kdy budeme sklízet kukuřici na zrno, kde to je, tady na 14. Se s vámi loučím a zatím čus.